Beşimden. Onu pat kapat! Dead, knock. Já je to oba, ty tam máš ten fishing duo. Free. Není solo, to tady? No, ne, ne. Ne, sliba nebude. Tak si proč jsem tak dobrý? Box je 185. Co je to 8? Já jsem ho hitl bota, ale nejde na mě. Full box. Dead? Praxi, je dobrý, prosím, dobrý. Prosím. Nice. Nice. Dva. Tři. No a nás je, Patryku. Nice. Kámo, dej mi něco, Braxy. Já ti mám něco rád, kámo. Tady máš, nabídni si. Ježiš, to je týpek, to jsem mohl dát klasik. Kámo, kdybys viděl, že co jsem zrobil, já jsem to nejvíc dočoukoval, ty p***o. Ten týpek dostal full box a pětkrát jsem ho minul s p***nou leverkou. No, dneska se já musíš rozhrávat, dneska potám. Na 18. narození netá kripla v arenách. The fuck? Tady máš modrenku, a tady jsi měl nějak čáčku, partnere. Já nebo... Já tady, máš ludek, hajzl. Čáčka. Biggy, míčka, matro. Jako máš pet? Pedni. No. Kam mám... Počkej, potřebuji to zrobit. Počkej, pedni u mě někde. Já jsem pernul pryč. Kam já jsem našel... Počkej, jako nás taky letěl do b***y. Ne, já jsem dead. Čau, Nikol. Co meleš, Kamile? Teda, heráku. Jsem naděl trošku na druhou stranu. Počkej. A mě jsou typci. V tom risky. Počkej, já pak půjdu Discord dávno. Dobrý, já jsem dead. Kamu, kde jsi? Ne. Ne, u mě tady kempili týpci. Dobrý, já jako, jdu do ryci. No ty jsi dead, vole. Máš tam medky, ty? Ne. Nemám. Tři bandáže mám. Tak to jsi dobře vám nahal. Ne, mám medky, dobrý. To dám chat. Kámo, nejdeš, to je f***, cringe. Kámo, já jsem dead, ale máš je pro mě? Aha, to dává no, po jednom, to dává, nemám nic, počkej, až to dává po dvou, až to dává po dvou. To si všimá jako až teď. A jo. Ježišima, dneska to hrám. Nevím, no, s pískem hraju já. Nice. Kámo, počkej, máš pet nebo něco? No, možná jako nepřežiju, to je... No jako já dostanu hlavně insta hold. Tak to zvládneš, ne? Dobrý, já beru čestu. Tady je pet položený a, je, a nechám ti tady campfire. Jestli nic nemáš. Dobrý, já mám bandáži. Mám 13 bandáží. Tady je pet, Marku. Okej. Okay. A tam je metky. Tady. Okej. Okay. No a já budu dead, ale asi. Ne, nemůžeš být mrtvej. Kam dobrý avokádo v klidu, p***o. Jsem nejlepší. Už je na lepší koronu, nechci. Děkuji všem. Vrak se je potřebuji potáhat ryt zase. Nebo já už tam běžím.
Já potřebuji kde jsem to dostal. On třeba dba na žádek. Takhle bude celý lobby ledět. Já si ulovím rybinu. Že tak Roga posraný ho. Tady je mít! Mít? Jo. Jsi zrovný tady byl. Co máš? Tohlek. Mare. Dneska jsi zrovný. Co nejkoliv ti vůbec je, to nás bylo 18 mě. Dneska. Jo, ty tam máš docela dost, koukám. Kámo, schová se tady nějaký posraný k***o někde, co má spas a myslím, že mi dá za 200. Na kozona. On je jeden. No já jsem měl ani double edit. Kámo, co to je za nulu? O můj bože, vrak si ho dostal full pist. Ty p***a. Běhaj mi fumo. Oh, nice. Máš peda? Nemám. Já mám, já mám. Kamo. Kdeš? Tady je jeden. Co? Já jsem říkal, že tady je jedna. Edit, edit, edit. Aha, tady tvoje. Full box, full... Ne, tak. Braxi! Dobrý. On se chtěl zvolit. Pojď nahoru. Peru. Kde spadnou? Ha? Kde spadnou? Vystav to co nejvíc, já se ještě tady budu potřebovat. Nice, já který si potřebuji dát medkit, bude stavět se spostal, dělej. A kam pedovat, jak jsme v zóně, počkej. A tak na typke. Já však, já počkej, že je zóna. Kam bych chtěl pednout, vole. Je tady nějaký železo. Já nemám full železo, to je jedno. Byste se to nevíš, ať na nějakým nějakým týpkům a trošku. Ne, pojď. Tak cringe ledit. Uvědom se, kámo! Uvědom se! Doslova, doslova, na 18. narozeniny podkopáš zaslaný děcko v arenách. Ty p***o, vrak si, jestli na tak grand s touhle season, tak ledí do škvětněta. Počkej, ty jsi v tom Grand Royale, jestli tweetoval, ne? Nebo co? Jo, jo, jsem no. A to je to Insta máš cash, když už tam seš, nebo jak to je? Já to nejdřív musíš klanout jakoby do Grand z toho. Počkej, co? Tam, to je jako, že Grand Royale, Grand Finals. Ne, ne, to máš Grand Royale. A od tam tuď hraješ kolo jedno a musíš dělat z 32 her, musíš dělat jeden win. A potom se dostaneš do Grand. No, tak to ty nedáš, no. To jsou sola, to jsou sola. Tria. První místo je 600 tisíc a poslední tam, místo tam, je 10. Tam tě potáhá huty, tak to je v klidu, že jo. 36. 36 druhé. Kubist? Aha. Co? Už ten cringe, ani puší teba, abys měl killy prostě. Kamo, to je, oni legit puší teba, abys měl killy, to mrdě. Vlastně, když mě pušili, tak ty vole, moje comms. Jsem boxlej, no. Jsem dead. Jo, samozřejmě. Moje comms, full bullet, bullet, full box. Prosím tě. Padni. Nemám. Ne, vrak se. To je 2v2. 2 versus 2. Mají tam i peda, ale s něčím. Tak to je o to, komu vyjde zóna. Ne, počkej, tomu to kdo pušne dřív. To je solo, vole. A jo, on mu na zónu. Vostal jsem sam, no tak teď jim třeba na zónu, ten druhý. Aj, střílej mě, čím co robím.
tyloch, já dám push. Já dávám skybase. No to na, no to na. Na, on má jedno, vrak si ty kundo, na. Běžím tam, běžím tam. On podkopl... Kámo, on je podkopem prostě. Ježi.